Jiný svět to teda. Ostřikovače stříkají. 48 je, jestli dobře počítám. Wow. To nevím, starobo. Myslím si, že by to mělo být stejně jako... Nebo jako prostě z toho VR-ka, že? Tak já nevím, jaká je tam úplně hlasitost. Počkej, ty máš jinak green screen a tak. Mám, starobo. Ahoj, Hrado, čauky. Ahoj, Hrado. Zasínám a těším se. OK, tak jdeme asi na to. Verča trošku upravila kameru, respektive mašinu kameru na VR však. Jsi šímavý, Glorindel. Jenom jsem vyzkoušela jinou. A uvidíme, jak to půjde, jestli to bude lepší nebo ne. Takže děkuji moc za 100 bitů, starobo. Děkuji moc. Tak jo, můžeme jít na to? Já jsem ready, vy jste ready? Nezmeškal jsem to. Ahoj, Beerkillere, čau, čau. Čau ke všichni, co jste teďka došli. Vidíte teďka moje ruce? Vidíte, že? Jak to prostě dobře funguje, ale to si ukážeme až tam. Takže jste ready? Já doufám, že jo. Že jste tady všichni? Tak jo, jdem na to. Takže necháme si obtížnost normální. Pohyb. Já teď přemýšlím, co jsem měla. Já jsem měla chůze rukou. Já si myslím, že jo. Já nechci teleportaci. Já chci jako posuv. Přesun. Plynulým přesunem na vybrané místo. Plynulou chůzí. Kam se hráč dívá. Já myslím, že jsem měla tu ruku. Hned by jsem kupoval. Tak, ruka a dominantně je pravá, tak jdeme na to. Zahájit hru. Doufám, že jsem to dala dobře, jak jsem to měla předtím. A jdeme na to. Takže začínáme. Half-Life Helix. Takže vy vidíte vlastně to, co já. Takže jenom takový rychlý úvod. Dvojka. Helix by měl být prequel dvojky. A prostě dívejte na ten svět. To bude boží. Takže tady mi to bude, jo. Takže takhle se budu pohybovat. A tady tím se budu otáčet. Takže já teď přemýšlím, jestli já jsem neměla jiný to otočení. No to je jedno, já se dodeš tak přednastavím. Hlavně jsem naposledy hrál tak před 15 lety a to byla ta první verze. Neby jsem kupoval, ale ne tohle, že? Tady jsem byl minule a jen pozoroval okolí. Moment. Já to teda upravím. Ještě moment. Protože mě vadí ten... Mě vadí... Jo, a nevím, jestli jsou zaplý titulky. Měly by být. To by mělo být v pohodě, ale já potřebuju... Já si teď nejsem jistá. Tady by to mělo být. Skokově. A chci plynulé. Jo. Tohle je ono. Jo, ale já si to ještě počkat, jestli to dám ještě na trošku menší otáčení. To bylo moc rychlý, to by mi dělalo blbě.
Já nevím, kolik jsem měla, ale tohle by mělo být on lepší. Asi by mi bylo špatně po chvilce, no, to si zvykneš za chvilku. A mě naopak zaujala jednička a dvojka se mi tolik nelíbila. Nebo dvojka se mi dost líbila, omlouvám se, že to dneska budu číst blbě. S kamerou hýbala, aby nebylo vidět to schrnuté plátno. Kdy jsem hýbala s kamerou? Já jsem teď nehýbala s kamerou. Takže dívejte, můžete si to tady pořádně prohlídnout. Můžu cokoliv chytnout a je to úplně skvělý, že to prostě chytnu. A můžu zmáčknout plechovku třeba. Počkat, já nemůžu jít blíž? Nemůžu jít blíž. OK. Těsně vedle. Tak jo. Jdeme asi na to. Alert! How's it looking up there? It's good, Dad. Metro cop movement is normal. Same for the combine patrols. How's it going in the stockyard? One combine mini reactor from a shipment of 4,000. They're never going to miss it. Here, see for yourself. And not only that, someone's hacked into the combine construction network. Don't get greedy, guys. We're not made of time here. 1 minute and I'm out. Guaranteed. Oh, also, I spotted the combine moving supplies into the quarantine zone. That place has been deserted for years. That is odd. Well, we'll look into it when we get back. What is this? Be back at the safe house, baby. We'll be there soon. It looks like... What is it, Russell? Would you... Terrific. Tak, hovor s tátou. Mně je zle, iba se pozerám na stream. Fakt. Mně je zle z toho, iba se pozírám. Ta interakce s předměty je fakt vymakaná, je to úplně skvělý, jako. Prostě všechno, všechno můžete. Ahoj, Total Game Magore, čauky. A krásný večer všem, co jste přišli. Já doufám, že... tam je kamera. Já už se otáčím a už nevím, kde to. Tak já se zkusím otáčet takhle, jako fyzicky. Aby vám z toho nebylo tak, jako že šoufl. A mě. Tady si můžete prostě kroslit, jak chcete. OK, tak se nebudeme zdržovat a jdeme dál. Nebo počkejte. Kde je ta tuška? Kam se mi hodila? Tady je. Trošku retard. No, to je pro vás. A kdo píše? Budou se tu dneska rozdávat subs, tak to nevím. Jestli si to zaslouží, že si budeš hodnej, tak možná jo. Ale to není automatika. No, umělkyně z tebe nebude. Aj prosi, čauky. To je pěkný. Takže stiskni a podrž pro vyvolání herní nabídky, to už jsme měli, to nepotřebuju. Tady mě to jenom učí nějaký věci. Ale dívejte jako na to, jak je prostě ta omítka ošuntělá. Jak to tady prostě vypadá jako dobře. Klasické otvírání dveří, které mi tady dělá strašný problém. Tak, zůstaňte otevřený, tak. Tam přinesl ty kabely, hustý, hustý. Elix je luxusně udělaná hra, je. Aj Merlete, je divný, že jsi v pravém rohu měla bys být uprostřed, ale to by bylo divný, no to by bylo hodně divný, kdyby byla uprostřed. Potřebuji být tak, jakože, aspoň trošku mimo. Jo, zvířátko, čau. Dáme mu jídlo. Nakrmíme ho. To je náš mazlíček asi. Boží. A není ti z toho už blbě? No, musím míně lítat. Já strašně rychle lítám hlavou a to bude špatný i pro vás, takže se musím naučit
A jakože plynulej se otáčet, aby vám z toho nebylo špatně a mně z toho nebylo špatně. Takže já se budu otáčet i fyzicky. A dneska budu trošku méně číst chat, jo? Protože v téhle hře to úplně jako 100% nejde. Jejde takový hnusnej výtah. Úplně 100% to nepůjde dobře, takže se budu snažit vás číst, ale asi ne jako pořád. Teď už jsem ztratila úplně orientaci, kam jsem natočená. Alex. Na nás někdo mluví. Alex, are we good? Yep, they got the reactor. Easy peasy. I'm headed back to the safe house right now to meet Dad. Go, we'll be in touch. Stay safe. Oh. Co se děje? Jaké zahání. A už zapli silové pole. A tady je máme. To je hustý. Píš pryč, holube. Nebo tě ještě zabijou. Tak jo. Jdeme asi dál. Takhle to bude vypadat už za pár let snad, ne? Aby ses nezamotala do kabelu. No jo, to mi hrozí. Tak. No ale fakt, já se do něj zamotávám. Tak. Já to ještě budu muset vychytat. What is it? This doesn't seem like a routine sweep. Are you sure everything went okay? 100%. Something's got the CPs riled up. Keep your head down and be smart. No, my jsme totiž součástí odboje a on to je asi problém. Asi teď po nás půjdou. Tamhle už někoho chytli, jak vidím. Tak, a my můžeme jít dál. Tak jo. Jdeme asi dál. Čekat, já si musím trošku tak. Já si musím trošku z to. Ještě se podívám, co jste psali, to je legrační, jak se nahýbáš dopředu, aby si viděla na chat. Já musím, no, protože já mám strašně daleko. Lepší je teleport, to byste si neužili, to je moc... Mě to vadilo třeba ten teleport, jakože na to chození. No, pod nohama to je docela ryb, co myslíš? Graficky to vypadá fakt pěkně, fosty, jo, jo, jo. Tak, já se musím trošku jako zorientovat v prostoru, abych věděla, jak se tady můžu jako opohybovat. Nějaká ženská? Nebo to byl chlap? Jak mi zabouchla před nosem. A, tady máme holoubky. Ahoj. Tak ne, nechtějí se kamarádit. Tak, a já nevím, kam jsem otočená. Já, tam je kamera? Dobrý. Tak jdeme šplhat. Někde něco letí. Tam. Jsme v dalším výtahu a tady se něco děje. OK. Wait.
didn't steal anything. I don't care. What did you see? No one! I didn't see anyone! Get out and get into the transport. Dad! Hey, wait, no, no, no! Okay. Tak jsme dole, to bylo rychlý. Já teda v tom okolu se tak dobré rozlišení fakt nemám. A jde to poznat, jo, i na, takhle na streamu. Ahoj Matuši, čauky. Na plný detaily hra vypadá fakt dobře, jo. Tak. Já si musím trošku... Where are you taking me? Where's my father? Hello? Můžu... Damn it, where's my father? Mně se tam sekla ruka. OK, tak teď jsme se asi docela vybourali. OK. Je tady kouř. Hodně kouře. A musíme se nějak dostat ven. Strážní vypadá, že jsou mrtví oba dva. To je prdě. Alex, you there? You've got to get moving. Russell, I've been in an accident. I know! I caused it, so technically, not an accident. You've got to get moving. Wait, where's Dad? He's fine. Follow the drone. Následuj dron. Okay. So, Dad's okay, right? Yeah, well, no. To be honest, he's in huge trouble. But they've still got him. He was in a separate transport. And you saved me? Well, yes. I had no way of knowing who was in which van, so... Yes, the result was that I saved you. Do you know where they're okay. taking him? Criminal holding. And then, when they realize he's Eli Vance, to Nova Prospect. Nova Prospect. And I'm already working on a plan to get him back. You're close to my lab. Keep following the drone. We'll figure out what to do. OK, takže jdeme za dronem a on nás dovede k němu. Tak jo. Russell, what did you guys find back there? Well, that's the crazy thing. I don't know. Just blurry pictures of a building. The Citadel? No, something else. And whatever it is, they're gonna kill anybody who saw it. And anybody who knows anybody who saw it. Which means us and your dad. Russell, just hang on. I'm almost there. Tak, mami tady má asi, jo, že? Asi tady má. Tady máme drona. Oh, dětský hřiště. Sklouzneme se? Máme na to čas? Bude to nějak? Aha. Tak úplně ne. Ne tak, jak jsem si představovala. OK. Musím to pustit. Jo. On mi to i spustil ten. Tak nic. Tak jdem na další žebřík. Dron je na pedrč. Hustý. Hustý. Dron umřel. Čekat. Já se otočím na vás teďka, kdo přišel.
Teď máme chviličku. To bude určitě další skok. Ahoj Liso, čauky. Krásný večer. No, jinak. Jsem vám chtěla ukázat ty ruce tady. Zatím jako jsou nic moc, ale jakože ten Valve Index má úplně skvělý ten prstoklad, nebo jak to říct, jakože ty prsty prostě se dají různě skládat. Nebudu vám ukazovat, co se s tím dá všechno. Ale tady není moc světlo a spíš až později budu mít lepší věci na rukou, které budou stát za to vám ukázat. Co tady máme? Nějaký kazety. Ty ruce jsou skvělý taky. Jsou, že? To ano, to reakce prstů na to špak, když jsou vybavenější. Jo. Bacha, to je jiný level šmejdění. Čekat. Tak. Jsem zhruba ve středu. Alex, great! Okay, let's... Wait, my drone's okay, right? Mm-mm. Nope, it exploded. I'm fine, by the way. Right, good, let's see. Ahoj, Rastlen. Tak, jdeme za ním. Russell, we've got Dad. I know. This is bad. They're gonna find out what he knows and then... Yeah, they're gonna kill him. Oh, God. But the good news is... We've got something they don't. Which is? My plan to get him back. Great. Let's hear it. Now, pretty soon they're gonna realize that your dad is not gonna talk. And when that happens, he's off to have his brain sucked out. Russell. Potentially. Maybe not, though. I mean, they could just drill into his... Oh, yeah. Still your dad. Right. Well, what they will do is take him by train from here. This is Eli. To Nova Prospect. Mm-hmm. And if he gets on that train, that's it. Right? Not necessarily. Grab something that represents us. Tak co? Aha. No tak, třeba bude stačit okay, střep. You. I thought you said us. Well, one of us, me, will have to stay here for this plan to work. All right. Fair enough. Just outside, there's a second train that also leads out of City 17 through the quarantine zone. Okay. Both trains intersect here at Fairview Junction. You take your train, get there before his train, and hack into the controls. That'll let me take over the system. Train comes to a halt, you deal with the Combine situation, and we get your dad back. Sounds good. Where's the train I'm taking? Out the back, through the yard. It's decommissioned, but I think I can hack into its controls. Oh, and get yourself a pair of Russells on the way out. Russells? The gloves, Alex. You know, the gravity gloves. I have a few sets through there. You can calibrate them out by the shed. Got it. We can do this, Alex. Dostaneme skvělý rukavice. Yeah, we are. Tak I'm with you every step of the way. Takže teď ty ruce vypadají daleko lépe. Tady máme světlo. A dívejte. Tady mám zdraví, náboje a nějaký jako vymakanosti, no. A prostě Je to boží, jak to rozplákla. Prostě jsem to chytla příliš silně, no. Jsem zapomněla, jak mám silnou ruku. Mír killere. Verča, jsi nějaká silná, počuj. Trošku citu, jo. Hlavně, že vydržel ovladač. Prý mají vzniknout i takový hry, že budeš ve VR řídit i reální stroje. Zajímavý. Tak, co tady máme? Tam jsou taky ty ruce. Aha, tady je sklo, že? Tak jo, jdeme asi dál. On nás posílal ven. A jdeme teda zachránit tátu. Oni tam teď nebyly titulky, což je divný, že teď se zrovna neobjevili. Ale jenom jako pro to, co říkal, takže jdeme zachránit tátu. Jdeme zachránit tátu a ten je ve vlaku. A my sedneme taky do vlaku a prostě někde se máme potkat na nějakém místě. A tam ho jakoby zachráníme. On jede do... nebo oni ho vezou do věznice Nova Prospect a my ho musíme zachránit, protože já hraju teda za holku, která se jmenuje Aglix, což jste asi pochopili, a táta je jakoby jeden z hlavních tady od bojářů. All right, you know how this goes. There should be a bunch of junk down there. Aim at something with your hand open. Target it. Close your hand.
Try catching it. You're on it. Try again. Registered. Now flick your wrist to bring it in. You're attached. Make a grip. Just like that. One more time. Now catch it. That's it. Perfect. We're done. Oh, wait. I almost forgot. Alex, up here. You're gonna need a gun. Don't worry, it's unloaded. Okay. It's unloaded now. Okay. To go. Oh, almost forgot. Guns need ammo. Here you go. Ah, dobrý, chytla jsem to. Počkat, ale to jsem měla dát spíš do toho, do té zbraně, ne do baťušku. OK. Takže máme zbraň, výborně. Máme zbraň. Teda, já jsem... Krátké video, cca 10... Aha, to není na mě. Objevila svou sílu a už dělá nepořádek. Je divný, že u toho dronu, je to už normálka, čas se zatím... Jo. Bacha má zbraň. A tak můžu ji schovat, jestli vás to děsí. Můžu si vyzkoušet něco chytnout. A třeba si nasadit. Jak to, že to nejde? No tak. Ah, tak. Máme čepičku. My jsme teda Alex, která jde zachránit svýho tátu. Ještě nemá granáty, ne, no. Ještě nemám granáty. Tak jo, ale stejně budu muset střílet. Oh, you took care of that lock then. Good, great. Did have the key for it, but should have given you that. That's on me. Okay. Zásobníky budou nejdůležitější věc tady. Ne, tak. All right, here we go. Next stop. Thanks, okay. And good luck, Alex. Dík. Goodbye. Budu ho potřebovat. Obviously, just to let you know, I am still here, though. I know. Wow, a jdem do nich. Piu, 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 piu. Obludný neználku, uvidíme, jak to půjde. Mafia remake ve VR, to by bylo hodně zajímavý. I když nevím, jak by se hrála, ale na portál je prý VR modifikace. Na portál, jo? Karanténa. Jsme v karanténě, no jo. Aha. Did the train stop? Jo. It stopped, didn't it? Yeah. Ano. What happened? Oh, it's jammed. When the combine shut down the quarantine zone, they must have tightened security. Which means? Yeah, you're nowhere near Fairview Junction. You're just outside the QZ. Super. And this is as far as we get by train. Then I'm headed on foot. Good. I'll see if I can get you in some other way. Mhm. Takže vytáhneme zbraň. A jdeme po svých. I got a dead zombie here. I thought the combine sealed up the QZ. This one must have squirted out. Mm-hmm. I've heard they've had trouble with barnacle spores outside the containment area. But not about fellas like this. Probably not a one-off then. I doubt it. Utěšující novinka, si jich tady bude víc. Tak ten je hnusnej. Naštěstí už je mrtvej, no. Hodíme ho dolů? Mě tady celkem zavazí. Asi ho nehodím dolů. My budeme muset jít asi taky dolů. Tam je jeden, tam je další, tam je další, tady je další, tam je další. Spousta jich je tady. Jo. Dáme si radši zbraň do ruky. Neví někdo, jestli to hraje naslepo? Jak jako naslepo Beer Killera? Jakože poprvé, myslíš? Tak. Se teda... Budu muset trošku pomalej otáčet. Teď se mi úplně zatočá hlava. Would you look at that? Polymer. And if there's resin around here, there should be a combine fabricator. Keep an eye out. We might be able to upgrade your firepower a bit.
To by bylo dobrý. To by se mi určitě hodilo. Pane, blokujete mi cestu. Můžete uhnout? Vy jste tam zaseklej. Tak, fujky. To udělalo docela hluk. To asi nechtěl, aby u nás někdo věděl. Tak jdeme. Dobře, počkat, pomaličku hýbat hlavou, nesmím lítat. Já vždycky už začnu zmatkovat a pak mi bude blbě, takže já musím pomaličku se tady jako rozhlížet. Je tam něco? Není. Hledám polymery, takže vždycky, když někde něco blikne, tak to musím vzít. A náboje, zásobníky. Jo. To udělám za chviličku. Není tam ještě něco. Aha, ono už mě to nepustí. I think I can reroute this with my multi-tool. You what? It's a tool with multiple functions. So, you know, multi-tool. Alex, that thing's incredible. You need an incredible brand name. Something that really sells it. Who am I gonna sell it to? Jo, to je ke světlu a já potřebuji, aby to šlo ke dveřím. Well, how about I call it the Alex? It's a little derivative of the Russells, but yeah, provisionally, sure. The Alex. Yeah. Alex. Alex. Okay. Takže tohle je taková docela škaredá věc. Počkejte, já se otočím tak, ať vás mám vedle. Tak. Ať jsem správně otočená tady dopředu. Překročím si všecko. Takže. Ahoj Gedeore, čauky. Ahoj Lukáši. Krásný dobrý večer. Takže, tady jsem vám něco chtěla ukázat, ale dělala jsem to moc rychle, tak při příští stanici vám to ukážu. A tohle je vlastně healovací stanice. Tady je taková potvůrka, kterou to teda už zabilo a to vám potom ukážu. To jsem si mohla klidně nebouchnout ještě jednu noční, pač toto vyjde na stejno. Jak to myslíš, kouknoute? Je vidět, že už to někdy dělala, nebo viděla tady poprvé bádal, co přesně dělat. Jo, Pyrosi, já jsem si to zkoušela. Já jsem to říkala už v sobotu, že mám tak hodinku odehranou. Ale jako musím říct, že docela ta hra vede, jako. Zatím. Příjemný je to, jak to píchá tu ruku a při tom healování, jo, no. Takový úplně stihrače malý. Chudák housenka. Já vám když tak řeknu, až dojdem na místo, kam jsem se dostala, aby jste věděli, jako odkud už jsem to nehrála. Okay. Něco slyším. Pro zvednutí těžkých objektů použijte ve ruce. O, on má docela sílu, holka. Tak, a nejlepší je šmejdit, protože všude něco můžete najít. A určitě náboje a takovýhle věci jsou docela hodně důležitý. Já zatím plítvám náboje jenom na ty zámky, jako. Oh, careful of that barnacle, Alex. Oh, dívejte, co tady máme. Dívejte na ně. Jsou hnusní, co? Já bych si mohla sundat tu čepici. Chcete vidět, co dělají? Počkat. Já chci sundat tohle, ať si můžu vzít ten polymer. Aha, tak moment. Ještě se trefit. To je polymer. A
tam jsou náboje. Ne! Tak toho musím zabít. On má moje náboje. Sorry, kámo. How'd you meet my dad, anyway? You guys work together at Black Mesa, right? Yeah. Well, no. Tricky place to get a job at, actually. I interviewed at Black Mesa. They try again in a year. I don't need to tell you what happened after that. Lucky break for me, really. Not a lot of survivors. Honestly, it's a miracle you and your dad got out of there. Už teď sbíráš podle mě daleko lépe než já. Ono fakt tady s tímhle je to strašně jednoduchý. Já nevím, jak se to dělá s jiným ovladačem, ale tohle je úplně super. Nech se mi vynést, to bych nechtěla Gimplare. Čauky, ahoj Ponkogu. Čau, čau. I ten nejnižší rozlišení to nemohu sledovat bez lagu. To mě strašně mrzí, Kokinojte, ale s tím asi bohužel já nemůžu nic udělat. To mě moc mrzí. Náboje oběd. Stoupni si pot. Bez tak se ti to vymklo z ruky. Ta skotská sukně té hře přidává úplně jiný rozdíl. Ahoj Tamriel, čauky. Tohle mě tam bavilo přitahovat házet 3 let. Já byl na ty polymery trochu slepej, no já se snažím je sbírat, protože vím, jak jsou důležité. Tak jo. To je nějaká krysa. Vidíte tu krysu? To je normálně krysa. Okay. Dívejte na ní. Hele, sežere ho? Oh, já ti dávám jídlo. Kam jdeš? Já ti dávám... Já ho chci nakrmit a on prostě uhýbá, jo? Ať nechytne mě. Hej! Polymer. Jak to, že ho nemůžu zaměřit? Tak. Ne! Proč dělám takovou blbost? A zrovna tohoto, kterého jsem nemusela zastřelit, musím zastřelit. Jo, měl zásobník, tak ještě, že jsem mu zastřelila. To se mi vyplatilo. Tak, a já to budu muset teď nějak projít, takže já vezmu tenhle barel a přemýšlím, mezi kterým neprojdu. Možná tady tomu to dám. Rychle, rychle, rychle. Fíky. Hele, tam je další polymer. OK, kam spadl? Vidíte ho někde? Tam je. Verčin vesí pas jiný rozměr, to ne, to dělá ta sukně. To dělá ta sukně, Kokino, to je divný pocit, je když tě začne tahat. No to se mi ještě nestalo. Doufám, že se mi to ani nestane. Tak. Já opět čekám, kdy na mě někdo skočí. Tam jsem ten polymer brala, tady je další. Ajaj, teď mi někam odskočil. A někam daleko, evidentně. Vidíš, že ho dost mě chválil? A už to nedávám. Tak, jdeme sem. Koukám, že jsem byl fakt dost marný s tím sbíráním polymerů, takhle na začátku jsem sebral tak polovinu. A nebo jich tady mám víc. Oh, ne. Need a minute. Cause I mean I could pause the feed.
Just looking, Russ. Yeah, does she? Je tam něco? Není. Horča Garbák vybírá popelnice. Mě jenom upoutá vždycky, jak to jako svítí, ten polymer. Možná, že je to fakt třeba tím, že tady prostě jdou jinak vidět, no. Jakože to má třeba každý brýle jinak. A že třeba v tvých jeho do to šlo hůř vidět. Aha, to je flaška. To už jsem si taky myslela, že je polymer. Ale je tady. Brána karantény. Quarantine zone is behind this hatch. Yeah, that's where they keep it. I'll look around for a control panel to open it up. Já teda proč mi děl každý kus? Mě asi dvě za celou dobu, jakože tě chytli? Ty potvory. Myslím, že kdyby Verčin stream někdy navštívil pan Ladislav Špaček, tak nám naši vědomku určitě pochválí. O, děkuju, to hryl. Dej pozor na korunu ve hře, jo? Však jsme v karanténě. Okej. Okay. Já nechtěl za VR moc utrácet, protože jsem měla strach, že to koupím a nebudu používat, no. Chápu, chápu. Ne jako, že... Jako já nechci říct, že tvoje VR je špatný, to jsem takhle nemyslela, jahodo. Ale že třeba tady to jde líp vidět. Jako tím rozlišením, ale možná taky ne. A věděla jsem, že jsem naproti vám. Protože jak takže já vidím pod těma brýlema, tady mám škvírku a vidím orientaci, že teď jste tamhle. Tak, tady jsou zavřené dveře. A tady ten pán nám zavazí. Já jsem se lekla, že ten zvuk dělá on, ale to dělá Alex. Jde, on se chytl těma žebrama. Jako úplně jako... O, tam má náboje. A fuj, on spadl na mě. To je nechutné. Tak, ale já ho musím někam odtáhnout. Počkat. Já jsem docela špatně už. Si musím začít hlídat střed a už se zamotávám. Tak moment, já tady ho odtáhnu pána. Proč nechce? On se zase něčím chytl? Potřebuji kousek od toho okna vás vzít. Tak na druhou stranu, někam bokem. Jde, čím on je chytlej? Třeba to bude stačit. Tak, tak. Okej. Tady jsou nějaké divné zvuky. Ahoj, Helsine, čauky. Verča se debuje v nechutných hrách, no jo, no. Nic. Oh, nevidím tam. Je, polymer. Tady asi už nic nevidím. Asi dobrý. To mi připomíná cvičení z dětské školky. Natohem se pro jablíčka. Já měl strach, že oživne. Oni jak nemají ty
krabbery, tak jsou v pohodě. A to přijde. Ano, je to strašně vysoký, ale tam nevidím, no. Už nic? Škoda. Jo, dívejte, teď vám ho můžu ukázat, ale já mám plný zdraví. Dívejte, tady je takový krásný malý brouček. A ho to bohužel musí zabít, abych já se mohla vyhýlovat. Lekla. A tady vidím konzoli. Okay. Okay. Takže you know, jsme Russell, si to... Now that I'm walking into the quarantine zone, it just hit me. I don't know anything about the quarantine zone. Well, actually, the word quarantine comes from the Italian quaranta giorni, which means 40 days, the period that all ships were required to be isolated before crew could go ashore during the Black Death. All right. Cool. Okay. Pardon, přeskočil jsem vám titulky. Na čo? Na vylepší zbraní. By mě zajímalo, kdyby se takhle hrála v wrestling. Chytnu, zohodím, hodím na něj ten. Co to bylo? Co jsem udělala? That's the control panel. They've probably scrambled the circuit. But considering no one would be dumb enough to open the hatch, it shouldn't be too hard to put back. OK, tak jdeme zprovoznit tohle. OK, tak. Červený páky to je vždycky. Potřebujeme toto. Rasle. Potřebujeme napájení. Tady je, aha. No se mi to otevřelo, já jsem si to nevšimla předtím. Tak. You'll go through the old subway tunnels on your way to the train yard. This is the Have they started moving Dad yet? I don't think so, which is good news because we've still got time. Oh, that's great. Or bad news because they've already killed him. And you don't need to move a corpse, you just bury it. Or burn it. You still there, Alex? Yeah. Ale to mám ještě. Tu nemůžu chytit. Ale můžu po ní něco hodit. To jsou náboje. To bylo to, co jsem vyhodila. OK. Teď se dívejte, tam jdem. Hezký, co? Tady jsou ty stěrače. To asi nemůžu vzít. Tak jo, jdem tam, no. Nějaký spory tady. Máme zbraň pro jistotu. A jdeme no. Ale jsou hnusní děti. Tak. Jak se víc chodí, tak se trošku ztrácím. Jakože v rávorám. Ale, o, dívejte na to. To je hezký, co? To je pěkný hnus. A tam máme jít. Wow. Russell, are you seeing this? Wow. All right. Here we go. A ty se cítí stejně jako já. Mm.
Dívejte, jaký je to oko. Můžu to chytit? Ah, no to uhýbá, ok. Tak a už to začne být temné. Hezký rostlinky, to teda. Máš na sobě outfit, taková francouzská růže. Děkuji vlastně. Ahoj osy, čauky, manika, kukiro, krásný večer. Omlouvám se všem, že jsem je nepozdravila, protože... Mám špatný popis, nebo co? Fakt? Já mám špatně popis? Já nemám nastavenou hru? A není to jenom refreshem? Já jsem doufala, že jsem si to jenom hodila. Pěkně komentuješ, dík. Mám tam, aha, tak to se omlouvám. To jsem, moment, tak já to musím přehodit. Děkuju za upozornění. To jsem si asi nepřehodila, nebo jsem je to spíš ne to. Nehodilo, tak počkám, já to tady mám nastavený a mělo by to tak nafungovat. Vždy jsem přišel, no tak asi to nemám od začátku, no. Tak. Teď by to mělo být, teď když si to refreshnete, tak už by to mělo být. Děkuju za upozornění, děkuju moc, už je to v pohodě, dobrý. Děkuju moc. Jak jsem z toho byla vynervovaná, tak zrovna na takovou důležitou věc jsem zapomněla. Děkuji moc. Takže si za to nasadím kybl na hlavu. Ať se schovám. Tak. Takže hey, tohle. Russell. I just found a loose syringe of God knows what. Is this medicine? Does it have a skull and crossbones on it? No. I don't Má kříž. See one. Probably medicine then. Ukládat do zápěstních kapes. Výborně. Takže máme s sebou injekci do rezervy. Chatka. To by nějaká chatka vodka. OK. Tohle vypadá docela nebezpečně. By zajímalo, jestli to můžu odjistit, ale radši to nebudu zkoušet. Hele, ale tohle bych si sebou možná vzala. Do you hear that? What is that? Oh. Je to tu? Je to tu. Budeme mít prvního kamarádička. Oh. Yeah, that's the way we gotta go. No shortcut? Yeah, that is the shortcut. Hele, já mám nápad. Když ho pustím, chytne ho ten. To zkusíme. Aha, tak počkat. Já jdu blíž, teda v tom případě, kolik mám nábojů dost. Myslíte, že ho chytne? Chytne ho, ať ho chytne. Ať ho chytne. Chyť ho. Yes. Pozor na ně, super. Ty si nebude taková švanda, jo? Mám si dávat pozor. Fuj. Tak, nemusíš to jako děkovat? Děkovat? Musím. To je docela důležitý upozornění, za to musím děkovat. Ano, je Gimplare. Ahoj kocoure, čauky. Čauky. Oh, just so you know, the Russells have a built-in display. It shows your resin, ammo, you know, it might come in handy. Got it. Thanks. Ooh.
Dobrý, neubralo mi to žádný zdraví, že? Byla jsem dostatečně daleko. Má něco u sebe? Jo. Náboje, skvělý. To potřebuji. Mám 100 nábojů, výborně. To se mi bude asi hodně hodit. Tak jo. Jdeme dál. Když se dívám takhle, tak se dívám na to, kolik mám jakoby nábojů. Protože tady z boku to jde vidět, že jeden je v hlavní a další jsou v zásobníku. A tady vlastně vidím celkový počet nábojů. Ale tamhle něco je. Polymer. Tady jsou další. A budu muset jít asi nahoru. OK. Čau, čau. Budu ho muset nějak obejít. Počkejte, já si vás musím posunout. Aha, jdeme nahoru. Jdeme nahoru. Hele, můžu si dát i tuhle žlutou přilbu? Třeba mi to pomůže, když ji budu mít na hlavě, že chytnou tu přilbu a ne mě. Já mám teďka naopak. Tak nic, kašlu na to. Valve Index, ano, mám Valve Index. Na kterém VR-ku hraješ, prosím tě? Valve Index. Hotel, já to přesně nepřečtu, já se omlouvám, že dneska ten chat jako nebudu úplně stíhat, ale... Tak počkat, ne. Potřebuji chytnout, který? Ne, já chci tam ten... Já potřebuji tam ten. Ne, to je blbost, jak to mám udělat? Projdu tady kolem něj. Bych potřeba tady ten přitáhnout a hodit ho tam na ty. Jo, jo, jo. Přesně tak. OK. Au. Pust to. Proč to nechce pustit? Mně se sekla rukavice. Moment. Mně se sekla nějak ruka. Já se toho nemůžu zbavit. Mně se sekl ovladač, nebo já nevím. Já se to zkouším pouštět a jako pouštět. Mně se tam prostě sekla ruka. Já nechci chodit s výbušninou na ruce. Počkat, a když se chytnu jako něčeho jiného? Já mám seklou ruku, počkat. Tak já možná blbě stojím. A ne, mě by měl brát jako senzor dobře. Tak já nevím. Nevím, jestli nevypnu. Ah, dobrý. Tohle pomohlo. OK, už tě nechci chytat. Počkat, ale radši touhle rukou, tak schválně. No fakt, on tady ten je nějaký za to. Divnej. Fuj. Tohle už radši obejdem. Počkat, vlastně za druhý rameno to dávám. Tady ten byl nějaký magnetický. Okay. Dáme si zbraň. Hup. OK. OK. Jaký dělá zvuky, chudák. Je, Samarko, vítáme tě. Děkuji moc.
Co to bylo? Raid? Děkuji moc za raid. Vítám vás všechny. Nevím, jestli mě slyšíte už, nebo máte reklamu nebo něco. Ale děkuji strašně moc za raid. Děkuji moc. Děkuji a vítám vás tady. Děkuji moc. Ahoj Dlesky. Ahoj Oktope. Čauky. Ahoj Samarko. Krásný dobrý večer přeju taky a děkuji moc. Děkuji moc za raid. Děkuji moc za raid. My tady hrajeme Half-Life Alyx. Jsme zhruba, nevím, hodinku ve hře, hodinku a něco. A teď jste přišli na tu nejakčnější chvilku. Protože teď jdeme poprvé pořádně střílet. Tak doufám, že mi to půjde. OK. Takže... Netrefuji se vůbec do té hlavy. No tak, to chtělo víc nábojů. A dívejte, jak je to hnusný. Takový kuře. No, jdeme ještě vyřídit tohoto. Tak, na něm se to aspoň můžu natrénovat. Střelbu ještě pořešit, po to. Střelbu ještě poladíme. Takže hudba se uklidnila, tak doufám, že teď budu mít chviličku klid. Než to přijde znova. Okay, nemáš nic u sebe, kámo? Něco by se mi hodilo. OK. Tam je další. Bych ho chtěla trefit do té ruky, protože když ho trefíte do toho, do té zelené věci, tak vybuchne. Ale nějak se mi to nedaří. Stůj! Kam jdeš? Pojď sem. Yes. Urvi to. Ajaj, to mi je nějak moc. Alex, I think that's a combine fabricator. Put something in it. I want to see how this thing works. Yeah. Okay. Will it work on a Russell's? No, but it should fix up that pistol nicely. Good thing too, I gave you one of my lesser guns. Thanks, Russell. Well, you know, in case it doesn't make it back. Tell you what, Russell. If I die, I owe you a gun. You owe me a gun anyway. That wasn't a gift. That's my gun! Jo, to je tvoje zbraň. Takže tohle je věc na vylepšení zbraní. A mám tady nějaký vylepšení. Ale co jsem se dívala, tak nejlepší je ten laserový zaměřovač, protože ten je pro mě ideální tím, že já neumím střílet. Dobře, dobrá trefa, no nic moc, ale určitě si na to počkám. Mám 18 polymerů a stojí to 35, takže potřebuju ještě další polymery, takže zatím nebudu za nic utrácet a musím se podívat, jestli tady ještě nějaký polymery nejsou. Taky jsem nevěděla, že mají... Jo, jakože do toho, když je trefíte. To jsem právě nikdy viděla. Předně ty můžeš ukládat... O, i tohle si tam můžu dát. Wow, to mám pěknou kapsu teda u toho. U těch. Čekat, jak jsem v místnosti. Tak, dobrý. To mám dobrou kapsu teda u těch rukavic. Že tam můžu strčit takovou velkou věc. Co tady je? Tady je jenom bordel, kartáčky, tady nějaký deník, cigarety, zapalovač, spray. Tady mám prostě šatnu, můžu držbáři. Ahoj Lajlo, čauky. Ahoj Distejro. Takže vážení, VR pěkný, ale já už bych asi ležel na zemi. Jak to?
To není tak hrozný, jako s párkrát si to zkusíš a postupně si jako zvykneš. Jako neříkám, že pro mě je to ještě úplně jako v pohodě. Jo, a kdybych měla málo života, tak tady vlastně můžu vzít to, co jsem si strčila sem a můžu strčit tam a můžu se tady vyhýlovat. Takže uvidíme, možná to budu potřebovat potom. Mídlo. Potom, co se tady potkám tady s těma pánama, co stáli venku. Mám jenom 3 náboje, no. Budu se muset dobře trefovat. Ale dívej, tak je hnusnej. Fuj, jak má sežranou hlavu. Zmenšovadlo. Chtělo by to tam uklidit, to je ono. Hele, ale dívejte, ten stojí u dobrý věci. Tam toho to nějak rozčílilo. Okay. Hodil po mně ty. Hodil po mně. Hodil po mně tu náboje. No a já jsem vám chtěla ukázat tohle v nějakým lepším světle, dívejte. Ten crab headek je udělaný. Prostě blé, blé, takový kuře. Takže tady jich bude asi víc, jak vidím. Tam je další. Má to na té noze. Ale netrefila jsem se. OK, tak nebudu zbytečně střílet a počkám si. Pořádně se zaměřím. Já se tý nohy snad netrefím. OK. Já jsem naštěstí docela neškodní. Já se toho netrefím. No dobře. Tolik nábojů zbytečně. Kuřátko jak z KFC, to teda pěkná potvůrka. Jo, ale Verča to mídlo zvedla takticky. Nezohla se, přesně tak. Ahoj, Romane. Veronika má v kapce černou díru a chlapi mají v peněžence. Jo, no. A já to hážu do batohu. Teď doufám, že jo, já jsem o tom vrátila. Já vlastně takhle si z batohu vytáhnu náboje. Au. A všechno si cpu do těch další hloupej. To je něco. Tam je. Yes! Toho jsem trefila. 2 jsou tam, jo? Ten to má na noze. Yes! Já se to snad naučím. Já se to snad naučím. Tam je ještě jeden. A nevím, jestli ještě tady nebyl někde jeden. A ten tam má výbušninu. Ho to nezabilo? Tak to jsem udělala fakt blbě. Ale počkat, on má taky nádor na noze? Nemá. Já počkám, až přijde blíž. Má ho na ruce? Ne. OK. Je to mrtvý, že jo? Náboje. No, je tady někde za tou stanicí, plus minus jsem skončila, když jsem to zkoušela hrát. Jejda, to neškaradej. Okay. Takže mám poslední náboj a pak už budu muset přebít. No, někdo to chce trošku víc nábojů.
A nenechal mi tady žádný? Tolik se mi na něj utratila a nenechal mi tady žádný náboje, jo? Otevřete se. Mám pořádný prostor. Tak. Hoď mi mídlo pod nohou. ten by uklouzl. Chce to praxi, toto. Ten batoh za uchem, chápu. To už bylo mnohem lepší. No, někdy to bude lepší, někdy horší, no. Hold. OK. Má nádor? Asi nemá. Má. A to se, toho se asi netrefím. Jo, tak trefím, dobrý. Nice shooting, Alex. Thanks. Nick? You know, for all your talk about what a lesser gun this thing isn't that bad. No, není tak špatné, uvidíme. Nemáš u sebe něco? Asi ne. Sem nemůžu? Tam je polymer. A můžu ho přitáhnout? Co tady má? Ne, tady jsou... Tady není to sklo. Ah! Dobrý, tak jsem ho hodila někam špatně, tak jdem pro něj. To je to hustý. Když se to propadlo normálně. Metro. Metro se nám ukázalo. Je možné útočit na blízko, jako úplně ho bouchnout? Já jsem po něm nikdy neskusila nic hodit, možná jo. A co máš? Co pořád máš s těma nohama? Oni tam mají takový zelený nádory. A když ho do toho nádoru trefíš, tak ho instantně zabiješ, on tak jako vybuchne. Takže proto se snažím do toho trefovat. Tam je ten polymer. A já nevím, jestli tam bylo ještě něco dalšího. Já nevím, jestli to mám zkoušet. Tady se protáhnu, ono je štíhlo. Yes. Tohle je taky dobrá věc. Tady v těch bednách jsou náboje. Nebo věci nějaký. Tak a musím sem nahoru. Čekat, já si musím přehodit kabel. Už se začínám zase zamotávat. Tak. Radši chodím ze zbraní. Pro jistotu. Tady se ozývají fakt divný zvuky. A doufám, že to dělají ty rostliny. Škaredý. OK. OK. Toho jsem se lekla. Kam šel? On skočil někam sem. Nevím. Ale každopádně někam šel. Kde je? Yep, there it is. Found it. Super. No, nemám moc nábojů, tak doufám, já někoho slyším ještě. Ale to jsou fakt ty kytky. Doufám. Tam je taky něco? Polymer. Počkat. On na mě skočil. Ublížil mi. Já nevím, jestli bych ho mohla chytnout. OK. Něco tady je? Není. Doufám, že už tady žádný není. To je papírový.
tak jo. To bože, všechno, doufám, že jo. Doufám, že mi nic nepůjde dozad, jako. Už mě začíná trošku z toho mrazit. Už to tady začíná být příliš temný. Kde vás mám? Kde vás mám? Tady vás mám. Tak, já si vás dám sem. A já jsem jako otočená. Já jsem otočená takhle. Dobrý. Heard anything about Dad, Russell? No. Radio silence since he got on the train. Damn it. Well, the good news is he's probably fine. How do you know that? Because they're taking him to Nova Prospect to torture him. That's the torture place. So they're hardly going to torture him before they get there. So he's fine. Logically. Dobrá úvaha, takže prostě ho tam vezou, aby ho tam mučili, takže ho nezabijou po cestě, protože by ho potom nemohli mučit, jo? Okay. Na 3 náboje, jo? Dobře. Na 3 náboje, myslím si, že teď to byly docela čistý zásahy, takže na 3 zásahy by měl být mrtvý, jo? Jeden, nekutálej se. Hele, že bych se ohýlovala? Nebo já mám tu injekci, já použiju tu injekci. To mi totiž doplní míň než toho. Bčko, jo. Ok, tak. Už je prázdná? Už já si nemůžu vzít, že? Že mám plný zdraví. Nabuje. Nějaká mrtvola, nemá ho na hlavě. Pardon. Ale zařvali jsme s Alex skoro stejně. Ahoj Morgule, čauky, krásný dobrý večer. Když tak na tebe skáče, tak to musí být to VR hodně nepříjemné, ne? No jo, je to jak kdyby to bylo úplně jako na tebe, no. Nebo jak to popsat. Ahoj Murgule, ahoj Filipe. Takže já můžu jít tady, jo. Já tam můžu skočit do přes to sklo. Je to mrtvý, že jo? Je. No už by se to asi... Disketa! Lol. Co na ní je? That there is a floppy disk. To store information on them, with magnets, if you can believe it. Huh. Specifically, 2 micrometers magnetic iron oxide, 3 micrometers barium ferrite, 1.2... Russell? How do you know all this? I'm reading it here on my computer. I downloaded the internet before the war. You downloaded the entire internet? What? Yeah, most of it. Nice. Yeah, it is. Jsi stáhl celý internet. Aha, dobrý, no tak já jsem mohla použít místo toho tohle. A tak budu to mít v obou těch. Až příště narazím na healovací stanici, tak použiju radši tohle. Nic. Tam je. Tam máme náboje. Tak. Co dál? Projdem to tady. Potřebuji najít všechno užitečný. Hele, tam je další polymer. Tak jo. Můžeme si pokračovat dál. Tady ještě něco... Hele, tam jsem něco viděla. Mně se zdalo, že... A to asi jenom problikla textura. Ah, tak ne, bylo tam něco. Bylo tam něco. Ahoj Petrus, krásný dobrý večer. Tak jsem tu po práci, tak už jen dvakrát a začne prodloužený víkend. Hezky. Ahoj Jirabete, čauky. Většinu internetu, takže převážně porno. No. A jinak čauky všichni, kdo jste tady přišli, koho jsem jmenovitě nezdravila. Čau. Moc ti to s tím VRkem jde, ty už s tím máš zkušenosti. Ahoj Bukano, čauky. Hrála jsem zatím tohle jenom chvilku, teď už jsem zhruba v místech, kde už jsem nebyla.
A hrála jsem zatím jenom Beat Sabera a nějaký takový jako minihry, ale ještě nic tak velkýho, jak je třeba Alix. Ale děkuju za pochvalu. Ale tohle fakt jako, musím říct, že s tímhle je to takový snadný strašně, to ovládání. Ale uvidíme, no. Zatím mi to připadá snadný, ale jakmile se dostanu do nějakého fightu většího, tak si myslím, že budu asi hodně umírat. Wow, co to bylo? Wow. Co to je? Prosle? Possibly. Are you seeing floating garbage? Ano. It's like it's just cardboard. Right. Well, seems harmless. Yeah. Weird though. Okay. Ale ještě půjdem sem. Než se budem podívat, co se to tam znáší. Karton prostě. Znáší se tam karton. Tady mám taky plno kartu. Hele, tady vidím něco. Yes. Yes. Já si tam šáhnu, to bude jednodušší. Tady je další. Doufám, že už budu mít těch 35, ať si můžu vylepšit tu zbraň, co nejdřív. Asi už tady nic dalšího není. Tak. Co to tady máme? Oh. Aha. Tak to nemělo dlouhý trvání, to... OK. Už se to zase vznáší. Tak jdeme skrz. Skrz to. Wow, jsme venku. My jsme venku. Oh. To jsem se ani nevšimla, já tady čumím. Oh, je ti krabáci na píchaní. Já tady čumím ven, že jsme venku a tady je tohle. Wow. A jde tam to zelený. Tak tam asi půjdu. To je karton taky. Wow. Dívejte na to. Somebody spent a lot of time on this. Má tam to. Symbol. Dívejte na to. To je nějaký úplně příběh. A kde to začíná? Počkat. Hele. It looks like pictures of Vortigaunts. A tam to? Co je toto? To je nějaký přeškrkaní. A nějaký body. Zajímavý. Show yourself. Stále hráme, ano, Glorindel, stále hráme. Poltergeist, jo, ano. Hele. Se tam hýbe. On to prostě zvedá všude karton. No a tam jsou... To vypadá jak v tom. To vypadá jak v Pánovi prstenů, jakože. Řekni přítel a vejdi, jakože. Brána do Morie. A nevypadá, že jsou tam dveře, já budu muset jít tamhle, tamhle něco takového je. Tady můžu zase schovat tu zbraň. Tady asi musím mít, ale to vypadá zavřeně. Jdeme nahoře na viják a z toho na vijáku jde nějaký modrý drát. Tady do tohoto. Tady jsou nějaký čudlíky, jo. Já to budu muset... No to, že to nedám jen tak, jakože... To musím někde najít, co mám zmáčknout. A dva teda, jo? Protože tady svítily dvě světla. Můžu zmáčknout víc? Ne, víc mě nepustí. Takže jenom dva. A musím to být správně, jo? Pum, pum. To bych tady byla půl roku. Takže... Hele, ale ono... Kolik to je? 4 a 4? Sedí to na to? No ale který z nich? 4, 4. Jo, a tam jsou vždycky zvýrazněný dva, jak se dívám na ty. Na ty kostky. Jenže který mám vybrat, že?
nebudu, to nepojedu jako random, že... A kam jde to zelený? To je všude končí, jo? Že by mi to zelený jako někam nasměrovalo. A tam jsou ještě nějaký dveře, ne? Asi těžko. Jsem se úplně zhoupla. A tady je. To jde otevřít? To šlo otevřít. Se hýbe. OK. Jsme si něco vysvobodili. Já nemůžu jít k tomu. Můžu to chytnout? Okay. Já to vidím. Já už to vidím. Já už to vidím. To něco je. To je dobrý. Třetí z vrchu a druhá ze spodu. Zkusme. To je jediný takový logický, co by tady mohlo být. Třetí z vrchu, druhý ze spodu. Třetí z vrchu, druhý ze spodu. O, to fakt funguje. A mám tam jít? Co tam bude? Děti tam budou. A smrtka. Trestního stíhání, jo? OK, tak trestní stíhání asi risknu. Nechce si mi být tady někdo. Je tady něco? Já nevím, já si dám asi zbraň. Wow, ty jsou nějaký kresby. Hele, to jsou ti žrouti. A tam je ten s tou maskou, to jsou ti naši tyrani. A toto je co? To jsou krabhedi? Asi jo? Alex, you all right? What's wrong? Já nevím. I'm fine, Russell. What's up? I'm losing your signal. Alex? Alex? Okay. If you can still hear me, keep hitting in the same direction and try to get above ground. Russell? Okay. Russell? Okay. Takže přišli jsme o kamaráda, nebo aspoň jako signál k němu. Jak to publika. Tady ho někdo chytl do klece a vypadá, že je mrtvej. Wow. Mně se tam chytla ruka. Pozdně. Nic. Jsme někde úplně v nějakým tom, ne? Tady trubky na topení odpadu, co ještě? Ještě někdo, koho jsem nezdravila. To jsem nepobral. Je to... Já to měl celkem rychle vyřešeno. Já to vyřešil ještě dřív, než jsem to viděl. Teď jsem si nevšiml, jestli u těch stěn říkali něco z příběhu. Jenom o těch jedných postavách tam říkala. A už si nepamatuji, jak se jmenovali. To kreslí bezdomovci v budoucnosti nechlastají jablečný víno, ale LSD mají tvořivou náladu. Přemýšlím, jestli snad někdy byla nějaká logická hádanka, kterou Verče opravdu pořádně... Jo, byla. Já nevím teďka v čem, ale to pro... Vím, že jsem se na něčem strašně trápila. Jo, vím na čem naposled, a to bylo, když jsme hráli... Glorindel, jak se to jmenovalo? Ty jsi to řešil taky potom. Tu hádanku. To vím, že jsi mi psal. Jde, já jsem zapomněla tu hru, kterou jsem nedávno hrála. Wow, ale tohle je hezký. Jak to lítá. To jsou úplně nějaký takový
něco. Oh, to bude jak meduza. To je hezké. Dishonored 2, jo, kolibříku, děkuji moc. Dishonored, ano, tam jsem se trápila. Tam byla taková zajímavá hádanka. A pak jsem ji vyřešila mimo stream, tím, že jsem si to vzala. A sedla jsem si na to chvilku o přestávce v práci. Fire alarm? Půl, taká. Oh. The Alex Vance. Vortigaunt. You received my messages. I did? Kolik to má? Oh, on je tak chytá. Tak to bude kamarád. Thanks. You are welcome. To bude kamarád, když dívejte, kolik jich pochytal. So, what's a Vortigaunt doing here? Cooking. Right, but I mean in general. Fuj, jak to sežral. I'm sorry, Dad. My brain is injured. That's terrible. Oh. And I hope... Look, I'm actually pretty busy looking for my father. The... Eli Vance. Yes. The Combine have him, and I really do need to get moving. The Combine. Yes. Do not go yet. I must show you something. Look, I appreciate it. This way. I can't stick around. It is important. I know, I'm sure it is. The Alex Vance must go this way. Anyway. Okay. Fuj, jak to žere. Ty vnitřnosti z nich. A to má... Oh, jaká přípravka na psy. Oh, kolik jich tady je? A to má lidskou hlavu. Fuj. A krev na pití. Tak to je nechutný. Co ten tady dělá? Počkat. No. The Combine and other of my kin. Like the Eli. I would help. I really would, but the Alex Vance is honestly very busy saving her dad. You will not save him. He is dead. What? Or he will be. Is or will be? It is a matter of perspective. But Alex Vance alone cannot prevent his fate. Look, thank you for everything, but I really have to go. And I'm sorry, but I really don't have time for riddles. No riddles. The Combine drilled here. I am severed from the Vortessence. I am alone in my head. I'm sorry. Look, if I can, if I run across your friends, I will see what I can do. You have saved my kin. I have it. Then you will. Courage, Alex Vance. Okay. Guess bych měla jít. Kuráž teda, jo? Tak musím se přiznat, že jsem ani jeden Half-Life nehrál. Ani ty starší. Keď si představím, že ti útočníci přišli s... Aha, your mission begins. Do svý ložnice. Asi brzo zjistí, že ten pán má, na co má ten pán třetí ruku? Ne, on je hodnej, nic mi neudělal. Tam kouzlí nějaký zelený věci. A ještě mi tady otevřelo cestu. Go! Dobře. Aaaa! Jump. Takže jdeme asi dám, no. Tady jiná cesta asi není. To je ten, co zvedal ten karton. On to tam kouzlí. Oh, hvězda. I will help the Alex Vance. Look to the northern star. Why? For guidance. Okay, thanks. Are you done helping? I am not. Here,
sustenance. Fui. Just I'll make eat it later. Thanks for the help. You will be welcome. No, tam to nic není. Jo, co mám? Já mám masku. Tam asi nemůžu, takže musíme sem. Tam, kde je světlo. Dáme si zbraň. Tady už to bude nebezpečný určitě. Oh, ale dívejte, jak se to leskne, jak je to mokrý, ty cihly. Je to dobrý, no. Je to... Kde vás mám? Já vás mám až tady. Šup, šup, Verčo, jen se vydej hlouběji do té nory králíčí, no. Bojím se. To, já jsem nakrádal jablko nožem, což jsem krádal chili. Dobrý. Ty nevidíš ten palec. Počkej. Počkej. Dobrý. Ještě malíček. To by mělo být spíš... To je jedno. A Predator je tu taky, ano. Ty jsi tam nechala svačinku. No, klidně si dej, já ti ji podám. Kocoure. Evidentně je to gentleman, dokonce ti dal svačinku na cestu. To jo, no. My s mladým jen tiše zíráme. Je to dobrý, že? Mě to strašně baví. Doufám, že to baví i vás, že nejsem jediná, koho to baví. Ale je to super. Oh, jen akorát mi teda dělají strašně špatně dají tyhle jumpy. Já musím vždycky zavřít oči. OK. Jsem si dával makovec a blbě jsem polkl a málem jsem se udusil. Jej, tak ještě, že píše žablo, ne? A je všechno v pořádku. Řekl, kdyby se s málem udusil, tak to... To byl palec. To Half-Life jsem hrál na Pentium 1. Plus minus 20 let, je to možný? Asi je, no. Je? Nebo bude? Alex! Alex, the signal's back! Can you hear me? Are you okay? Russell, I'm good. How's Dad? Co to je to? I've got him on the train. He's on the move. You gotta find Fairview Junction before they get there. I'm working on it. To je pytel na mrtvolu. Asi s mrtvolou, no super. Ajaj. Kolik mám nábojů? Not much. Dáme si. Okay. Dáme si novou masku. Sice nevím, proč si ji dávám, ale dávám si ji, když to jde. Tak, náboje. Není tady něco? Okay. Co to je za... Co to je? Kde mám bodliny? Fujky. A tady tohle mrtě. A jaký fuj. Dívejte na to. Fujky. So anything happened when you cut out? You're not gonna believe me. But I ran into a vortigo. Oni to mají na hlavě. Teda ne. Hiding. I think he escaped from the combine. What did he say? You ever meet a vortigo? He said crazy vortigo stuff. Okay. Tohle je účinný, výborně. Oni mají nějaký krunýř úplně. A to mají CDčko. Tak pojďte. To je další. OK, tak nic. Aha. Ne, on se stihl otočit. Kolik tady vystřílím těch nábojů? Tam ten předtím byl jednoduchý, tady ti nejsou. On zůstal vyset na té mříži. Skákej na mě. Pojď tady skákej. OK. Dobrý. Dobrý. To bude náročný tady tyhle. OK. Fuj.
Zůstala jeho hlava na ruce. Dej si to zpátky. Tak to bylo hnusný. Aha, bych mohla jít sem, tak potřebuji zdroj. Je tady ještě nějaký? Já už nemám náboje. Mám jeden. Co? Co? Co to bylo? Stroj. OK. Na stole máš náboje. Ahoj, Jardo, kde byli? Já jsem slepá asi. Počkej. Jenom tady, jenom tady tohle, sem. Na stole. Oh, yes, dík. Dík, Jardo. A všichni, jestli jste to psali ještě někdo, však jich má 110. Na 120, náboje budou důležitý, strašně moc. To jako neprostřelíš, asi ne, no, asi se musím trefit. Vrčeš se šetřílek, musíš do břicha, jo, do toho červeného, že? To jsou ninja želvy, když mají krunýř. Co si dá ty ostrý na sebe? Ostny na sebe, jo, na hlavu. Že bych si udělal pancíř, to by bylo fajn. Já si ani nevím představit, co by jsem spravil, keby jsem se ocitoval blízko strelby. Aha, to není na mě. To není na mě. Tak jo. Oh, já mám jeden nápad, jo? He did give me a head crab to eat. Oh, great! What did it taste like? Tell me how you feel. Russell. Já to nejedla. Right. Of course you didn't. No, that's the right decision. Chod. Ten by to zkusil. Co mám v ruce? Oh, that zombie has a shotgun. Brokovnici. Tak to chci. A náboje. Oh, a kolik nábojů? OK. Ale doháje, já teďka nemůžu vzít. A dívejte, on na něčem visí a tam je kolo. Já ho budu muset spustit. Takže ty náboje si hodím tam. Když se ho budu spouštět. A proč tu brokovnici nemůžu vzít? Třeba ho nebudu muset spustit. On to drží pevně. Ale jako když vidím tohle, tak mi to jako je jasný, že? No nic, tak se musíme... A musím asi tam, že? Tady má, to asi neobejdu. A počkat, já jsem si tady ještě teda nepodívala, třeba tady něco najdu. A nebo to tady má bude projít? Bude to tady má, jo, tady má to bude projít? Možná jo, nebudu muset skákat. Vy tak je tady... Plác. Fuj, ha? Já budem zpátky. Aha, to už nejde, škoda. Zničila jsem dekoraci. Aha, tak nejde to. Ale je tady aspoň polymer. Já jsem si teď musela čopnout, vy mě asi nevidíte, že? Možná jenom hlavu. Já nevím, kde jsem. OK, už jsem se zorientovala. Posmrtná stohlost, ten tu broknu jen tak nepustí, no. Střelo ho. Možná by šla rozstřelit. Počkat, jo, já jsem zpátky už. Že by šel ustřelit. Ale mně se spíš zdá, že... Ale to by spadlo tam dolů a to nechci. Jdem ho spustit. Třeba to půjde. Jdu to vyzkoušet. OK. Tady se ozývá nějaký divný zvuky. Hele. Ne! Teď už je zas moc dole. Něco se děje. Jo. Ajaj. Ne, stůj. Dohaje, ne, tady se někdo dobíjí.
Rychle, dejme tu brokovnici. Hurry up and load that thing, it's getting louder. Pomoc. Jak to že? Já jsem do něčeho praštila. On má ještě někde náboje. Fuj, tak to bylo hnusný. Už to, jak se dobývali. Ale já jsem vůbec nevěděla hlavně, co se dobývá. Tak to bylo nepříjemný. Uf. Tak, do ničeho vrazila. Přebyl bych? Mám přebyto. Tak počkat. Ať jsem dobře v místnosti, nemám u sebe ještě něco. OK. Brokovnici, tu si asi budu šetřit. Ale máme brokovnici. Přichází panika, teda. To bylo nepříjemný. Strašně nepříjemný. Takový stres. Musí se krčit přitom. Ano, když někde něco podlezeš, tak jo. Tak jo. Já nevím, kam mám jít. Zkusíme. Zkusíme jít sem. Doufám, že už tady nic nebude. Bedna tu je, výborně. Je, náboj do brokovnice. Výborně. Lékárnička. Mám málo života? Nemám. Ty jo, tak já nevím. Já to asi udělám takhle. Já si tohle jednou tady vyhodím. Nechám ti tady broučku. A vezmu si tohle. Ať mám jako to i to. Protože budu potřebovat rychlej heal a tam to můžu využít jenom když budu u nějaký tedy stanice, takže udělám tohle. Jde ti to dobře? Děkuju, drobelku. Děkuju moc. Uvidíme, jak mi to půjde dál. Jde mi to líp, než když jdu na počítači, jo? Tak, já nebudu zase tak lítat tou hlavou, já se snažím tady to všechno projít, abych tady něco nenechala. Dívejte. Škoda. Jsem čekala, že to bude jako frisbee. Nic. A jdeme zkusit sem. Nemá oči ani. Kolik mám nábojů? To mám tak na jednu střelu. Ajaj. Bude to ještě nějaký? Polymer. Přesně to potřebujeme. Přesně to potřebujeme. A hlavně už bychom mohli najít tu věc na ty polymery. Já myslím, že už jich mám dost. Zjistím to nějak, kolik mám polymerů. Asi ne, že? OK, takže... tady ještě bedna. Ne? Tak to není bedna. Tak, asi mám jít sem. Ty jsou zase ti krabhedi na kreslení. Tady jsou ti hnusáci. Já jsem na vás neodčičená. Čekat tak. Tady jsou ti hnusáci. A jak je obejdu? Já budu muset zabít? Hlavně mi tohle. Nebo sem nemůžu jít. Já sem asi nemůžu jít. Tak tady asi nemůžu. Tak já musím dolů, protože já už jsem prošla všechny směry. Tak já musím skočit si dolů. Jako vážně? To se mi moc nechce, jako. Nešlo to nikam, že ne? Nebo tady? Ještě moment. Nešlo to sem. Jasně. Ještě že. Počkat.
Pojď. Pojď, ty hnusáku. OK. Dobrý. Jsem ho odrazila rukou. Kdy mám náboju? OK. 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 Já chci tam toho trefit do ruky. To asi nedám. On za mnou se nemůže. Nemarnej. Aha, a já taky evidentně. Pojď. Pojď, kámo. Pojď blíž. Ukaž mi tu ručku. Oni jsou hloupí strašně. OK, ale vydrží teda hodně. Ty malá mrško. Ještě tady ten jeden. Ten má nádor? Nevidím, že by měl. Jejda, to přežilo ještě. No ještě jsem si vzala tuhle karničku. Hej, a žádný náboj jako? Kolik jich tady bylo? Prostě 4 a žádný náboje. Do hlavy dvakrát, no. Ty zvuky stojí fakt za to. Jeden pro zmrzku. Já bych si dala zmrzku do robálku. Jsem si myslel, že tam je málo nábojů, ale Verča už nazbírala přes 100. 100 mám přesně, no. Měla jsem 120. Co to je za zvuk? Yes, tam je vylepšení. Tam chci jít. Jak se tam dostanu? Tam je vylepšení na zbraně. Šlo to, nešlo to někam? Jde. Čiče. Čičiču. To je škaredý. Já musím jít nějak tam musím projít. Tady máš, aha. Já jsem slepá. Nebo ne? Ale bedna. Je další polymer. Doufám, že už jich mám dost a budu mít vylepšenou zbraň. Vůbec netuším, kolik jich mám. Je další. Okay. Na 4 náboje, jo? Já si tady můžu healnout, výborně. Je to ještě něco? Někdo? Až než se ohýluju, ať... Yes, tam je bedna. A je tam i ta věc na to, že si můžu uzdravit. To ani sebou nemusím nosit, jestli je to takhle všude. A tady ještě. Hledáme polymery. Polymer ještě si nám bude hodit, jestli tady nějaký bude. No, každopádně, já se jdu první teda uzdravit. A pak si půjdu ještě, hele, náboje. A pak si půjdu ještě to. Tak vyzkoušíme to, no. Třeba už toho budu mít dost. Tak, tohle je dobrý hlavolam. Prostě musíte tohle chytit. A musíte propojit všechny ty objekty.
31 nemám. Super, no. A já potřebuji 35. Tak to nic. Já to dnes jsem a nejsem. Nejsem. Kvůli tomu internetu furt tě to zlobí. Dokedy chceš streamat, slečnám, že 20... to už tolik, Glorindel. Ahoj, Katko, čauky. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. 2 roky, 2 měsíce a 2 týdny, Katko. Hustý. Dlouho. Pošlem ti slaninu. Jsi štíhla. Díky. Slaninu bych si dala. Je obětem 50, dávno jsem nič neposlal. Co? Co? Jediné řešení je možná do nějakého Uegra. Na co? Co se stalo? Veru, už je 11:30, kdy zítra stáváš. Jo, já jsem zítra doma, já mám home office, takže můžu stávat o malinko později, takže ještě chvilinku a budu končit. Se tady o to. Dívejte, chudáček, mě ho úplně líto. Ale co se dá dělat, no? Děláme to rychle. A já to neovlivním. Fuj. No nic. Děkuji. Já potřebuji ještě 4 polymery. Já věřím, že tady někde nějaký bude. A jestli budu někde kousek dál, tak se sem prostě vrátím. Si potřebuji vylepšit tu zbraň. Byl tady nahoře jeden. Teď si tam můžu vzít tohle. Do druhé ruky to musím dát, tak. Tady jsem, tady je jeden, výborně. Tady není žádný, takže ještě 3 polymery mi chybí. To musím tady někde poblíž najít a vrátit se. Prostě 3 polymery, to musíme dát. A budeme mít vylepšenou zbraň, to chci. Hele, tak já nevím, jestli jít sem nahoru, anebo sem. Hele, tady by mohl mít, yes, 2 polymery. 2 polymery, já si dám radši zbraň, tady to může být. Pedna, ať je tam polymer. Náboje, ty si taky hodí. To je nic, nic. A tady nahoře. Aha, tady, OK, tak tam teď nejdu. Ale možná tam, tam je polymer, yes. Poslední, potřebuji poslední. Tak já jdu potom žebříku nahoru. Třeba tam bude někde. Poslední, jestli dobře počítám. Tady musí někde být. Prosím, ať je tady polymer. OK, tak je tady. Ojaj, kolik jich tady je. No super. Tak zaujmeme střeleckou pozici. A pojďte. Vymršky. OK. Mám poslední náboj. Náboj, yes, polymer, výborně, budeme mít laserový zaměřovač do zbraně. Ještě tady má náboje, tak tady byl dobrý loot, ještě že jsem sem šla. Tady nic už není, ještě něco slyším. Tam ten u sebe něco nemá. Jo, a že já jsem vlastně tam nahoře, kde jsem předtím byla, OK. Tady ještě náboj do broky, já jsem asi nechytla. A to bych si mohla dobít. Aha, víc už tam nedám, OK. OK. Tak jo, jdem si vylepšit zbraň a budeme se pomalu končit. Yes, yes. Tak jo, chci laserový zaměřovač. Tak. Tak. Laserový zaměřovač. Polymer, jo? Tak. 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 Tak.
25, 35. Všechny polymery jsem do toho dala, tak doufám, že to bude stát za to. Vyměnit předmět. Tak to se mi bude střílet jedna báseň. Kdo hledá, najde, no to jo. To se mi bude hledat jedna báseň. Já bych to tam prolízala jako skoro v každé hře, kde se dá co najít. Právě, no. Ještě chviličku. Už to máme. Už to máme, yes. Tak to bude úplně jiná. Teď se budu trefovat jak nic. To bude úplně multikiller. Jo, a teď si to můžu zrovna vyzkoušet, no. Protože tady jich bylo hodně. Tak si můžeme vyzkoušet multikillery. Ale tady jsou nějaký jedna, to je označení. Warning. Too dark. You'll need a flashlight. Baterku. I think you're right. Okay. Takže do tmy nemůžu. Hele, jako... Nezlob se na mě, kámo, ale... Oh, oni jsou tam dva? Okay. Okay. It's easy. A jde už někdo spát, s kým jsem se neton? Asi bych si přebyl mařen dva náboje, to mě je líto těch nábojů. To já si počkám. Já si počkám. A jakože tady ty jsou pomalý, takže to vím, že se stihnu dobít. No, takže já si to tady asi uložím. A budeme asi pomalu končit. Ani náboj nesmí přijít na zmrt. Přesně tak, mám 120 nábojů, to je nic. Vezmi mě z tohoto stroje jediný nudle s kuřicím porkem. Vezmi mě z tohoto stroje jedny nudle s kuřicím a porkem. Předem děkuji. Škoda, že se tam nedá měnit barva toho zaměřovače. Ta červená není moc vidět. A já ji vidím třeba dobře. Jakože tu tečku. Já nevidím jako by úplně jako ten laser, co jde, ale ta tečka tu vidím docela dobře. Jak na čem, no? Máš pravdu, že třeba na nějakém povrchu to asi vidět úplně nejde, ale tady na těch věcech tady třeba budu víc vrtně. Jaký měděný trubky, hezký. OK, takže. Dívejte, tady je krásný světlo, takže si můžete prohlídnout zbraň. Jak to vypadá hezky, už je vylepšená. Tady s laserovým zaměřovačem. Jak vypadá ta brokovnice. A je to dobrý, že takhle se to otevře, tam prostě naládujete ty patrony a takhle to prostě zavřete. A ještě se natahuje teda, když tam nejsou žádný náboje. Tohle je ta věc, kterou se, jak to pojmenovala po sobě, kterou se dělají jako nějaký ty, no prostě potřebuji něco otevřít pomocí toho multinástroje, nebo jak je to nazvaný. A takhle vypadají ty moje ruce, no. Ale jako tohle je fakt dobrý. Já mám třeba malý ruce, takže mě to ty prsty nevezme úplně vždycky, ale dobrý. Multitool, jo. Za ty polymery to stálo, já si taky myslím. Takže já nevím, jak vy na to vidíte, jestli to mám dát jako takhle blíž. Nevím, na jakou dálku vy vidíte, ale máte dá hezky škredý nechty. By se asi měla udělat depilaci, teda depilaci. Měla by si očistit nechty. To je jak lepší. Veronizátor 3000 po ní, jakože. Já to vidím dobře, asi je to o rozlišení videa, zdroj, na kterém to pozeráš. Depilovat nechty, au, dobrý. Tak jo. Takže uložený to mám. Já to pro jistotu ještě přeuložím. A... Ukončím hru.